takže dneska se vidíme u dalšího dílu. Tentokrát to bude díl z valutu. Valut a základ valutu je vlastně toto. Udržet se takhle na rukách aspoň chvíli a takhle vejít. Tohle je základ valutu. Zvednout nohy od země a držet se na ně. Další částí valutu je to, že vlastně jednoduše skočíte, odrazíte se a skočíte vlastně jenom stranou. Je tohle dost vysoko, ale jsme našli lepší místo, tak to bude tady. Tohle bych skákal jinak, to bych skákal přes skokem takhle, ale OK, valut je taky dobrý. Uvidíme, jestli se mi tohle povede. Valut je v tom, že musíte se rozběhnout, nějakým případě nesmíte drobit pokroky, co i když já to možná pojeví, že se budu dělat kvůli strachu. Takže ve valutu jde o to, že vlastně skočíte a jiná síla dopředu, vás přenese přes to a skok do strany, k vám, hodí nohy přes překážku. A ruce vlastně tam. Valut je v tom, že musíte se rozběhnout, nějakým případě nesmíte drobit pokroky, co i když já to možná pojeví, že se budu dělat kvůli strachu. Takže ve valutu jde o to, že vlastně skočíte a jiná síla dopředu, vás přenese přes to a skok do strany, k vám, hodí nohy přes překážku. A ruce vlastně tam středně tak. Však 80letý s náma tady měl jistou řeč, ale musím se zpátky a je to OK. Takže, jak jsem říkal, valut je v tom, že se rozběhnete, chytnete, vlastně se odrazíte do strany a rukama se zvednete nahoru. Takhle. Nohy vám jdou do strany a pohybem dopředu překonáte tuto překážku. Tohle je dost vysoká teda. Já bych to dělal asi takhle nízkou, ale není dobrý to dělat přes nízké překážky, protože když to děláte přes moc nízké překážky, jsou ty ruce k ničemu a můžete se mě zastavit. Jsou ještě různý typy valutů, kdyby to bylo nižší, jak bych dělal jednoruční valut, ale když to bylo moc vyšší, tak bych ten asi jednoruční valut asi úplně nezvládl. Takže tady ukážu dvouruční valut. A ještě existuje reverse. A to musím říct ještě existuje reverse valut, který se dělá takhle a otáčíte se vlastně na druhou stranu jakoby zády. Ale to si možná ukážu někdy jindy. Takže pokud jste viděli valut, tak nebyl zase nejlepší, uvidíme, jestli se v něm zvládnu zdokonalit. Snad jo? Rozhodl jsem se, že si vždycky každý týden budu mít minimálně 1 hodinu, kdy si budu zkoušet parkour. A třeba se zlepším. Takže měla jsem tam zásadní chybu, že jsem tam jednu nohu jsem nešli společně, ale každá šla sama o sobě. Pokuste se tu chybu neopakovat po mně. Zkuste si vzít z těch přednášek než z ukázek. A moje dopady taky nebyly zrovna nejlepší. Tímhle ukončil dnešní díl a nikdy si můžeme ukázat wall climb a další takový nesmysly. Takže čau!